Dobrý den, vážení přátelé, vítám vás u pohledu na hru iLands. Nechte se ovšem mýlit anglickým názvem. Tato hra je česká. Je to, přátelé, jakýsi český Minecraft. Za touto hrou stojí čeští vývojáři Bohemia Interactive. A já si myslím, že tyhle vývojáře není potřeba dlouze představovat. Stojí za spoustou obrovských českých projektů a mají světoznámý věhlas. Jmenujeme třeba jenom hru Armu nebo DayZ, ale určitě byste našli další a další hry, které velice dobře znáte. Co nám tedy autoři slibují v této hře? Plně interaktivní svět s tisícovkou objektů a předmětů použití, nalezení nebo výrobě. Upravitelný terén s faunou, florou a surovinami, které plně zohledňují danou oblast, klimatickou oblast pochopitelně. Široká paleta aktivit, těžba, krocení, jízda na koních, propracovaná energetická zařízení, výroba lektvarů a stavba vlastních lodí, protože v této hře můžete cestovat mezi ostrovy a nacházet tak nové a nové lokace. A pomocí editoru můžete vytvořit vlastní úrovně a dobrodružství a sdílet je, protože tato hra se dá hrát v multiplayeru. Tak a pojďme se na to podívat. Já jsem chviličku hrál, kde ten sympatický zrzek, to jsem byl já, ale my si dáme novou hru. Tady si můžeme vybrat mezi objevováním, kreativním modem a tady, co to je, další hry? Další hry, aha, to jsou další hry od autorů. Dáme si objevování, dostupné role trosečník, jsem zvědavý, jestli nějaká ta role tam přibude. Je potřeba zdůraznit, že tato hra je v Early Access, tedy v předběžném přístupu, takže ještě spoustu věcí přibude a nemusí být v tuhle chvíli úplně doladěných. Mimochodem, chci na tomto místě poděkovat Muehemu za to, že mi tuto hru poslal jako dárek do Steam knihovny. Děkuji velice. A pusme se do toho. Budeme objevovat. Ale uděláme si nějakého nového fešáka. Ajaj, trach to zase. Ježišiši. Chudák malý. Muž to asi zůstane typ hlavy. To radši nechám. Vlasy. Černé, to tak nechám, kůže dáme. Takhle vypadá, ano. Přátelé, já téměř nevycházím ven, až tedy poslední dobou. A takhle asi přibližně vypadám. Teď vypadám jak jeden z mušketýrů, dobře, nevadí. Pojmenuj svůj svět, Kriste, pane. Jak mám pojmenovat svět? A pa. Tak v tomto momentě moje kreativita klesla na nulu. Takže to bude kreativum. Kreativum třeba. OK, dobře. Nevím, proč to nebylo nějaké české hezké jméno, ale budiš. Tak, ostrov se načítá. Budiš mi požehráno. Je podivné, že neslyším žádnou hudbu, ale možná je to dobře, protože na YouTube bych mohl dostat ten ukazováček, vykřičníček. Malování duch? Ojaj. Ještě, že tam není C. Tak jsem to zvědavý, já osobně mám hru Minecraft rád, i když teďka v poslední dobou je klasický mainstream tuhle hru hanit. Tak jak se nám to tady načetlo? Velice pěkně. Tak. Máme tady výrobu, pochopitelně, máme tady inventář. Trachta je naprosto v pořádku, může nosit nějaký baťůžek, oblečení na sobě, bodky, kalhotky. Ale my jsme ještě nic nesebrali, tak my pojďme ten ostrov trošku prozkoumat a sebrat něco cestou. Co si budeme, já se to docela těším. Já jsem neměl snad ani odvahu Minecraft dávat na kanál. Ale tohle bychom si mohli. Uvidíme, já udělám pohled a pokud se vám ta hra bude líbit, tak můžeme v tom pokračovat jako v sérii. I když musím říct, že se nám velice rychle blíží čeština s Fallout 4. A já bych pak nerad tenhle ten kanál přeplnil spoustou videí, které budou vycházet jednou za měsíc. Takže sebrali jsme nějaké ty věci, nějaký ten klacek, trávu, doufám, že ta tráva nehoří a nespůsobuje nějaké halucinogenní představy. Tak to sbírání tady velice jednoduché, mačkám pravé tlačítko, možná to slyšíte i ve hře. Tak teď už slyším dokonce hudbu, výborně, doufám, že nepřehluší můj hlas, nebo naopak já nepřehluším tu úžasnou hudbu. Tady na pobřeží, na té pláži sbíráme lastury. Co vůbec můžeme dělat ve vodě? Tam jsme viděli toho žraloka. Montipora korálová.
pojďme ji sebrat, já se na ní schválně v inventáři podívám, máme tam nějaký popis k těm věcem? Aha, ale můžeme to rozebrat. Zničit, položit, vybavit, rozebrat, počkat, takže... Co se stane, když... Ne, to jsem nechtěl. Když budu chtít rozebrat, dostanu semínko, když rozeberu trávu. To jsem ještě nikdy neskoušel, to musím v reálu vyzkoušet. Takhle, abych se pochopitelně chtěl dostat nějakým základním nástrojům, takže já tady budu také pobíhat. Protože jsme tady opravdu na nějakém ostrově uprostřed širokého moře, ale já doufám, víte, že to sbírání je velice intuitivní, ani nevím, co sbírám, pak se na to podíváme. Hele, pozor, tady máme banány, předpokládám, že budeme mít i hlad. A tady je krab, pojď. Aha, na toho budu muset jít asi trošičku od lesa, nebo od něčeho kovového. Nebo kamenného asi nejspíš. Tak máme tady kámen, další. Dobře, dobře, krab je zdrojem jídla, to je perfektní, banány také. Tak, tak co, monsignor? Monsignor, takže monsignor, podíváme se do inventáře. Co pak to tady máme? Máme tady žampion. No, aby jsme mohli vyrobit některou z těch, některých z těch nástrojů, sekeru nebo kamenný nůž v tomhle případě. Na nůž potřebujeme dokonce pazourek, který vypadá jak mídlo. Provazzz. Sekera je za 2 zlatý a to purko za tular, ale... Nebo za 3 dokonce, pro bůh. Máme, ale nemáme provaz. Můžeme si ho vyrobit? Můžeme. Takže už si můžeme vyrobit první nástroje. Kamená sekera. Proč ne? Tady je palice, krumpáč. Tak pojďme na sekeru. Vyrobit. Výborně. Trvá to chviličku. Jak dlouho to je hotové? Už je to hotové. Už je to nejspíš hotové. Inventář. Sekeru si dám na jedničku. Na jedničku to nechce, tak na dvojku. A vyrobím si ještě jeden pro vás. A můžeme si vyrobit třeba krumpáč. Můžeme, výborně. Takže inventář. Krumpáč už tady máme. Tak a jdeme. Můžeme cestou, prohlédneme si ten ostrov. Zatím nás nic nenutí k tomu. Co je toto? Ananás, výborně, takže my se můžeme velice... Snadno najíst, musíme ho tepelně upracovat, já myslím, že snad ne. Získám semínko, pokud bych měl hlad. Počkat, já jsem vybaven. Jo, to je to, co sbírám. Uvidíme, až dostaneme hlad, tak to vyzkoušíme, jestli ho musíme upravit. Takže máme krompáč, pojďme na nějaký kámen, pojď Myško. Pozor, tím upravujeme terén krumpáčem, takže tohleto není tak úplně stejné, jak jsme zvyklí. Ale to nevadí, tak si pojďme vyrobit ještě, tady jsem tam viděl palici. Ta by mohla být na rozbíjení kamene. Kde pak si palice má, jen tobě a očím tvým, palice má. Třeba palice a kladivo. Mohli by tady být nějaký malý popisek toho, co to, co který ten předmět dělá. Já si udělám kladivo. Kladivo, pojď, kde jsi, kladivo, udělalo, jsi se, to já tady nemám, vyrobené předměty kladivo, jo, už je tady, o nějaký drobný renonc, tak a teď zkusím do něj uhodit, a, už se něco děje, takže doufám, že získám nějaký drobný kámen, když věřím tomu, že tady na zemi jich je spousta. Rozhodně bych se chtěl ještě podívat po tom pazourku, ale pojďme si udělat nějaký malý průzkum. Já tady ještě několika udeřím. Tak, 10 kamení, výborně, dobře, dobře, dobře. Trávu si vezmu s sebou, tak pojďme to tady obejít. Víme, že ostrov je rozdělen nějaké ty biomy, tady tohle bych nazval už tou savanou, řekněme. Já cestou budu sbírat spoustu věcí, máme tady dokonce bavlnu, takže si budeme muset nejspíš ušít nějaké ty, to oblečení. Nevidíte někde mídlo na zemi? O, já vidím
Takého leoparda, levharta, nechci k tobě, myško. Vidím i kance. Což je fajn, ten ostrov je poměrně rozlehlý. Čekal jsem něco menšího. A neuvidíme třeba v dálce. Tady seberem i hnízdo, já seberu všechno. Mídlo, vidím mídlo. Je to tak, pazourek, výborně. Což by mohlo být způsob, jak si vyrobit první zbraň. Co jsem to viděl? Pojďme tady na ty nástroje. Nůž. Libovolný provaz. Takže zase jdeme na provaz. Vyrobit, nůž, vyrobit. Ještě tam není v inventáři. Ne, už ho vidím. Tak. Tentokrát bych si dal ale. A krompáč bych dal na tuhle pozici. Máme hlad. Pojďme, máme tady ten ananas. Pojďme ho sníst. Tak trochu, tohle jestli dáš. Holoupej si to. A to vypadá, že on je na několik dávek, výborně. Tak máme výborný zdroj jídla. Přátelé, na nás je plný cukru. Co je toto? To je kámen? Asi nejspíš. Tam nejspíš můžeme to těžit nějaké suroviny. Vidím, že tam je skála. Oj! Naštěstí tady jsou mírumlovná zvířata. Nikdy neviděl člověka. Nemá z toho rozum. A co tenhle divočák? Máš z toho rozum? Oj, teď jsem mu jí dal. Ježiš, první video já tady zabijím divočáka. Chudáci zvířátka. Jo, tady nám končí prostor, kde se můžeme pohybovat ve vodě. Myslím, že možná... Aha, tím možná můžu i sekat trávu. Teď se zdá, že trošku zpomalil, anebo já jsem zrychlil. Musím přiznat, že mi to občas mírně lagne. Takže se toho nelekejte, ale chtěl jsem to ukázat na nejvyšším rozlišení, které vůbec tahle hra připouští. Pozor! Oh, ajajaj, a nevidím ježovku, ježovka. O, to nejspíš nazveme tohle video, zabijíme prase. Nemohli neskutečnou chuť ho zabít, ale... A je to tady, přátelé, je to tady, syrové maso, no to musíme tepelně upravit. A co krab? Syrové maso. No, já radši ananasy, a co ta ježovka? Kde pak byla potvůrka jedna? Kde pak jsem se napíchl? Tady. Já ti dám. Mě budeš napichovat. Já myslím, že máme času dost a dost, než nastane krutá nelítostná noc. Takže já bych si tady ještě prošel pár míst. Další ananas, výborně, takže se můžeme krásně... Pojďme na kopec, přátelé, jako jeníček s Mařenkou, který lezí na strom, což my nemůžeme, to asi technicky není možné, ale já se podívám na nejvyšší bod tohoto ostrova, abych jako Robinson Crusoe zřel a zjistil, že nejsem na nějakém poloostrově, kde byla možná záchrana, ale že jsem na ostrově. Tam je zajímavá barva země, vidíte to? To by se dalo možná vykuchat. Přátelé, to je velký ostrov, ale tady je prostoru víc než dost. Já se podívám, co bychom si zase mohli, a na nás určitě seberu, výborný zdroj potravy, co bychom si mohli tady třeba v tuhle chvíli vyrobit. A ježovka mě drásá. Ostny mořského ježka, pětkrát. A maso mořského ježka. Zajímavé, maso mořského a 5 kusů osnu, jasně. No myslím, že... Sombrero. Proč ne? To se hodí k tomu mému chlapci, ale... To určitě nasadíme tady, výborně. Takže už nejsme li francouzský... Nějaký ten... Pardon? Ale stává se země, ale Mexikano.
No, ať se nezměnil přízvuk, to, protože jakýkoliv cizí přízvuk je úplně stejný. A já vidím koně. A já vidím koně a to je důvod, proč sebrat další ananas a vyrazit v ústrety, protože co by to byl Mexikánec bez koně? No, bez tekily, že? Ale tekilu tady vyrábět co nebudeme. To si měl maximálně omocnou šťávu. To vám garantuji. A tím mám z té hry poměrně dobrý pocit. Viděli jsme, že můžeme pracovat jak se dřevem, tak s kamenem. Můžeme mít i ten povrch, co je kolem nás. A co koníčku, chceš si se mnou povídat? Asi tě ještě nemůžem ochočit. No co bych jezdil potom na praseti? Takže ostrov je opravdu obrovský, vidíte sami, že jsme... tam je nějaká puma. Kriste, pane, nepotkáme ještě tajgra? Nikde v dálce nevidím ostrov. Předpokládám tedy, ale alespoň co jsem tedy četl na začátku, že můžeme cestovat na další ostrovy. No, ale jestli tenhle ten je takhle veliký, tak... Probůh, co mě přinutí, abych vyrazil na další ostrov? Pochopitelně touha po dobrodružství, to je člověku přece až dáno do vínku od přírody. Nádhera. Pojďme se dělat ještě na tu skálu, která vyčnívá nejspíš ve středu tohoto ostrova. Hlad nemáme, výborně, tak po očku juknu, seberu pár klacíků a kamení. Vypadá to, že nedochází k žádnému opotřebování nástrojů. Můžeme mi tady něco s tím kamením? Ne, tahle ta půda není zpracovatelná. Tady nám začí... Ale! Co to vidí má očka? Vidíte to také? Nebo jsem zešílel? Tak, trošku poskočíme. Tak, a tady máme celý ostrov jako na dlani. Víte, to je skutečně ostrovní říše bez možnosti někam doplavat suchou nohou a nejspíš by nás potkal i žralok, jak bylo vidět na úvodní stránce nebo na úvodním menu. Takže pojďme ještě sem dolů, já se chci podívat, co je tamhle. Takže tady opravdu zase je co prozkoumávat. A to, co bych, to důležité, co bych zapomněl zdůrazně, pochopitelně tato hra je v češtině, to se si pochopitelně ale všimli. Jak by ne, byla by ostuda, kdyby čeští vývojáři neměli v této hře češtinu. Koně vypadají velice pěkně. Víte sami, že já tyhle ty krásně vyanimované hry mám velice rád. Tady nám zmizel ten objekt. Takže tohleto je přesně grafika podle mého gusta. Já jsem už předtím pozorňoval, já tady mám ten krompáč, tady předpokládám, že to je písek. Dostali jsme pazourek. Aha, pazourek. Takže pozor, tady z toho materiálu dostaneme pazourek, ale zajímá mě ještě tam je ta růžová hmota. Tak tohle vypadalo jak člověk, jsem se lekl. Co to je tohle? Můžeme to sebrat? Nemůžeme, neublíží nám to. Ha. Tak pojď, ukaž, co tady se stane. Měděná ruda, přátelé. Znělo to, jak když sekám do suché slámy, ale je to měděná ruda. Výborně, takže máme i rudu, kterou pochopitelně budeme muset určitě zpracovat. Nějaká džungle, nechci vás děsit. Zpracovat nějaké té peci. Ale co je toto? Proč jsem to předtím neviděl? Já to chci. Tak přátelé, tohoto místo je k zamyšlení. Co to znamená? Proč to tam je? Je to plné nějakých dobrot, nějakých unikátních předmětů, nebo je to jenom nějaká lišárna? Ne.
hodná kočička. Tak jak vidíte, tak naše blízkost jim radost nedělá. Tak pojďme si ještě něco vyrobit. Co by bylo možno vyrobit ti? Tak co pak tady máme v modrých barvách? Slaměný blok. My pochopitelně bychom mohli už tvořit nějaké věci do našeho eventuálního domu. Ale ze slámy jenom. Jedním důvodem toho je, že nemáme dřevo. Takže pojďme ještě nasekat nějaké to dřevo. No tohle je zase typická hra, která vás nenechá oddychnout a neustále před vás staví další a další úkoly. A vy je s radostí a s chutí plníte. Líbí se mi tahle věc, že když... Co to tamhle zbliští? Když ten strom skácíte... Tímto krásným, vidíte se, jak to krásně padá. Tak ho ještě takhle musíte rozsekat sekerou. A teprve pak z ní dostanete všechny ty suroviny. To se mi strašně líbí, to přidává na té realističnosti, i když ta grafika vypadá tak, jak vypadá. Takže vypadá dost nerealisticky, ale jak už jsem zdůraznil, líbí se mi. Tak já takhle rychlý mačkání pravého tlačítka seberu spoustu klád, z kterých můžu pochopitelně vyrobit nejenom přístřešek, ale například třeba i oheň. A tohle to je co? A tady seberu všechno, co se dá. Teď jsem to asi sebral. Pojďme se podívat. To, co tam blištilo, mě to dráždí. Magický květ. Ajajaj, tady bude věcí, tady bude věcí. Takže výroba. A vidíte tady, už tady máme spojnice kmenů. Další spojnice kmenů, kus polena, bodec a pochopitelně kládu na stavění nějakého malého obydlí. Nebo masivní kládu. Pojďme si vyrobit masivní kládu, ať víme, jak vypadá. A tady já ji přetáhnu, jak říkáme lidově. Nemáme hlad, nemáme. Vidíte, že ananas, kterého tady je spousta. A já doufám, že se mi v inventáři neskazí. Tohle se mi zdá jako místo, kde bychom mohli žít. Tady mám nějaké dobroty, pozor, málo místa v inventáři. Proto je tady ten batoh. Nevadí, když spoustu věcí zpracujeme, místo se nám uvolní, pochopitelně. Tak pojďme si zkusit tady položit základní kámen nějaké budovy. Nebo základní kmen, ne kámen. Tohle ta místo se mi líbí, je vyvýšené, máme tady rozhled do širokého okolí. Tam je dokonce, a vidíte, zase přebíhám, to je přesně to, co u těchto her vás nutí hrát do rána do 6. Abyste zjistili, že jste měli být zpět v práci. To zní hodně kovově. Ale nic se neděje. A pozor. Kus kamene? Tak čekal jsem ledacos jedné kus kamene. Takže. Kde jsem to byl? Tady jsem byl. Necháme všího. Tak. Tohle je masivní kláda. Aha. Mohli bychom tady postavit takovou roubenku. A staví se velice dobře. Ale mám jenom 4 kusy. Ha, to bylo vtipné. Takže ještě výrobo, pojď. Máme málo dřeva. Návlada na masožravce. Kamenný šíp. Půlka ananasu. Máme zbytečně mnoho toho jídla. Máme brambor, pojďme ho zasadit. Co tady děláš, Jochu? My ho můžeme sníst, ne zasadit. A není to tím, že jsme v nějakém jiném biomu. Takže ho můžu jenom sníst. Já ho sním, protože se mi tím pádem uvolní místo. A jdeme pokazit ještě nějaký ten strom. Já jsem si tam koutkem oka všiml nějakých ovládacích prvků při tom stavění, což mě zaujalo. A chci si je vyzkoušet, protože to by znamenalo velkou variabilitu při tom stavění.
v podstatě možnost vytvořit téměř cokoliv. Tak. Rozštípeme ještě kmen. Z tohohle dřeva asi moc nebude, ale budiš. Klasický lesní dělník z Mexika. Tak. A hned si vyrobíme. Masivní kladu si nevyrobíme. Cool. A málo dřeva ještě. Haha. A vypadá to, že nám zapadá sluníčko. Jsme proces. Hleďte lidi, tohleto je postava. Vidíte tady ty nohy? Ruce. Já jsem si všiml. To je golem. Já si toho všiml až teď. Tak tohle to je ne... Co nás ještě čeká? Počkat, ten pařez, když zničím, tyjo, tak se nestane nic, tak pojďme tohohle toho fešáka shodit. Promiň kámo, já myslím, že dostaneš asi 50 let. Tak, rozštípeme ho na kusy. Vlastně trošku, ještě jsem, pardon, pane kameňáku, tohle mě trošku znervoznilo, proč tady je takovýhle člověk, kámen. Já se obávám, že až nastane noc, bývá to v těchto hrách standardem, že v noci se objevují jaksi dobrodružnější kousky vašich nepřátel, krásně ty stíny. No přátelé, rozhodně napište do komentářů, jestli byste chtěli vidět další videa z této hry. Protože ten pohled určitě nebude stačit pro to, aby pojmul tuto hru, byť jen z části, protože já tady postavím ještě pár těch klád. Ale počkej, co já jsem tady? Masivní kláda vyrobit. Ale že já jsem používal jenom ty klasické kmeny. Tady je totiž, jo, aha. Takže já se tady crcám. Tak tohle je masivní kláda. To, tak to jo. Tak počkejte, tohle tady nechám a půjdu stavět sem. No ale to potřebuji 8 dřeva. To není asi úplně ideální místo na stavění. Možná tady v tom dolíčku. Máš slzu na líčku. Tak ty prvky ovládací ukažte. Kvéčko. Fko. Výborně. Jaké si otáčení po ose. Zetko směrem dolů. Přemístit. Ale tak to je. Tak tohle to ale dává obrovské možnosti ve stavbě čehokoliv. A otáčení i v diagonále. Podívejte se na to, no, nebo v jakémkoliv směru. Až mě to hodí do hlavního menu. No, tak to stavění bude asi. Asi zajímavé. Tak tohle se mi začíná hodně líbit. Já uložím kládu. Kolik jich mám? Dvě. Moc neužijem. Můžeme i překrývat? Jo, takhle, já jsem... Můžu tě sebrat, děkuju. Teď už nevím, čím jsem to otáčel. Můžeme předměty překrývat, nedává to smysl moc. A tady ta kláda mi tady moc nespolupracuje se mnou. Teď jsem ji nejspíš uložil někam, ne, je tady. Se omlouvám za svoji neschopnost. Tak, to je trošku přesnější ovládání. Tak, ale vidíte, že máme základ jedné stěny tady také. Tady bychom mohli dělat vyhlídkovou věž, ať to tady jen tak neleží, jak říkáme odborníci.
Tak co budou nějací jiní nepřátelé? Nebudou. Tak jsou trošku cyku při tom stavění, ale ty možnosti jsou teda... jsou famózní, já hlavně nic nevidím. Pojďme si... A tady jsem viděl někde výrobu louče. Jo, a my máme zapalovač. Zapalovač vyrobíme, máme pazourky, máme vyrobit. A nemáme pochodeň, takže pochodeň... To je key. Kde bychom to našli? Tak pochodeň. Chybí nám zase lano. Takže nevadí, vyrobíme si pochodeň. Teda lano. Ještě nám něco chybělo. Teď nám chybí lano. Strávy, počkat. Ne, teď počkej, já jsem ho nevyrobil to lano. No, možná to přes chviličku trvá, takže to tam možná ještě nenaskočilo. Vy neříkejte, že nemám lano. Lano strávy. Mám ho v inventáři. To jsem z toho bla... Já už vím. Veliká omluva všem a vy se asi drbete na hlavě. Já pochopitelně nemám místo. To je jediný důvod, proč... mi to, možná mi to někde i psalo a já jsem si to nevšiml, takže se omlouvám všem, kteří zešíleli u tohohle videa. Jop, to už je ono. To už je ono a jedem, komu přechází zrak, z toho jak klikám, tak nechci, chci pochodeň vyrobit. Vyrob se pochodeň. Jo, jasně, jasně, další místo to chce. A teď teda vyhodím pro vás výjimečně. Takže pochodeň. Já jsem věděl ten pro vás, který potřebuju. Jo, oni jsou tady. Tak. Panika mě zahltila, ale nebojte se, já se z toho dostanu. Nedostatek místa, dobře, já to beru. Všechny ty pochodě teďka předpokládám leží na zemi. Co vyhodím? Tuhle lachtanku, tohleto. Takže tady vidím pochodeň. Sebrat. Místo mám. To znamená, že by to teď už neměl být problém. Stále tady hořící pták. Ježišmarja. Konečně, konečně světlo. Přátelé, konečně světlo. Malý boj s inventářem, ale je to tam. Tma je tmoucí doslova. Nevím, jak tady funguje spánek. Ale my zjevně spát nemůžeme. Já ještě tady zobnu ananas. Jen tak se tady rozeběhnu kolem dokola, jestli nepotkáme nějaké nové nepřátele. Což by na druhou stranu úplně smysl nedávalo, ale stejně tak nedává smysl tam je ta bedna. Technicky vyspělá bedna, co se vznáší nad námi. Jestli se nám tady nezjeví nějaký extrémnější nepřátel. Vypadá to, že ne. Vypadá to, že naopak všichni slastně spí.
měsíc. Haha, ten je nádherný. Wow, ten je pěkný. Nebudu radši nic bírat, protože vím, že mám plný inventář. Ale přátelé, já si myslím, že jako pohled tohleto rozhodně stačí. Napište mi do komentářů, jestli mám v tomhletom bendění, v tomhletom cestování a prozkoumávání pokračovat. Doufám, že lepším tady způsobem, a ne, že mě zaskočí plný inventář. Já se pochopím těším nějakého dalšího pohledu. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr. A já se těším na vaší příští návštěvu. Mějte se hezky a čau.